se skvěle prospíkl, Milan Baroš, jo. Vedeme 2-0. Milan Baroš opět ve sprintu. A opět úspěšný, to jsou věci, to jsou věci. Strašně emotivní zážitek, jakoby poděkování lidem, co tohle připravili, poděkování panu Brabcovi, poděkování fanouškům, kteří zde dneska došli, takže k tomu nejsou slova, to je emotivní zážitek, takže jako nádhera. Obrovská posta pro mě jakoby od pana Brabce a od lidí, kteří tohle připravili, takže a k tomu nejsou slova, to je prostě zážitek a takové ocenění té práce ode mě pro Baník, takže říkám, obrovská podsta. Ta první akce, vlastně já jsem tam jenom dával na slepo center a Zio to potom nepropálil. A ta druhá, tomu chyběl akorát mrak na slunci, jak tomu říkám, protože já jsem ten balon viděl a najednou se mi ztratil na té zadní tyči a jenom jsem se snažil jakoby strčit hlavu do dráhy toho balonu, toho letu a zkusit to trefit. Bohužel to tomu chybělo půl metru a já jsem věděl, že to už je vlastně poslední nastavená minuta, že by to byla asi konec, takže to by byla rozlučka ze vším všudy. No, bohužel, nestalo se, ale říkám, já jsem si to užil obrovsky dneska, škoda, že nebyl plný stadion, ale patří obrovské dík všem, co mi to připravili.